Krásné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc. Stále čteme Základy sociologie 6, hlavu 21 a harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti a navážeme samozřejmě tam, kde jsme včera přestali. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Nejprve přečtu poslední odstavec z minula a pak budeme pokračovat. Především je nutné si uvědomovat, že názory, které vyjádřil J.V. Stalin o situaci v SSSR a o problematice budování socialismu a komunismu v mnohonárodnostním státě, zdaleka ne ve všem odpovídaly skutečnosti. Hlavní příčiny toho spočívají v tom, že za prvé se musel vyjadřovat, teď to už je nový text, ty hlavní příčiny. Za prvé se musel vyjadřovat v terminologii marxismu, ve které od počátku chyběla slova pro pojmenování a popis řady jevů, které byly ve společnosti objektivně přítomné, přičemž smyslová zátěž řady termínů nebyla pro odhalování a řešení problémů společenského rozvoje buď dostatečně přesná, nebo šlo o nejednoznačnost vzájemně se vylučujících smyslů. Za druhé, sovětské Rusko a SSSR byly od samého počátku projektem globálního nadžidovského prediktora, který svou politiku uplatňuje prostřednictvím židovsko-judaistické diaspory a zednářů, což pro J.V. Stalina nebylo žádným tajemstvím. Jenže v kultuře SSSR té epochy to bylo tajemstvím, které by absolutní většina společnosti a především ty vrstvy společnosti, které byly do roku 1917 tvořeny v uvozovkách prostým lidem, nebyla sto adekvátně pochopit. Z toho důvodu J.V. Stalin nemohl přímou formou mluvit o mnohých jevech politického života státu a světa, neboť v uvozovkách zednářské bratrstvo by se mu v takovém případě ihned postaralo o pohřeb, aniž by se stihla sformovat konceptuálně mocná sociální skupina, která by ze své iniciativy realizovala bolševický projekt globalizace, tvořící alternativu k tomu biblickému, což by znemožnilo vznik toho nechvalně proslulého kultu osobnosti, v uvozovkách kultu osobnosti, a mohlo by ochránit Stalina před zednářským bratrstvem zosobněným jak těmi pravými marxisty, tak i liberál-buržousty, a také před místním, v uvozovkách provinciálním, použijeme-li tuto zednářskou terminologii, znacharstvem s jeho choutkami na výlučně svou vlastní parazitickou moc nad zaostalým davem ve své v uvozovkách provincii. Za třetí byl J.V. Stalin také jen člověkem, přestože nevšedním, což znamená, že vyrostl v ruské mnohonárodnostní kultuře v určitém stádiu jejího vývoje, takže jeho chápání světa, v závorce subjektivní obrazy v jejich lexikálním vyjádření, bylo v mnohém omezeno úrovním rozvoje této kultury v dané epoše, a to i přesto, že v určitých aspektech svým viděním světa, to jest z hlediska vnímání světa a obrazných subjektivních představ o životě, předehnal hlavní statistickou masu svých současníků, včetně mnohých filozofů a předních politiků světové úrovně té doby, přinejmenším o 100 až 150 let. A teď se na to podíváme ještě jednou a já vám k tomu přečtu poznámky, protože si myslím, že jsou důležité. Tak nejprve to, že
Sovětský svaz byl od samého počátku projektem globálního nadžidovského prediktora, který svou politiku uplatňuje prostřednictvím židovsko-judaistické diaspory a zednářů, což pro J.V. Stalina nebylo žádným tajemstvím. A teď poznámka. Maximum toho, co bylo tehdy reálné, by bylo vnímání podstaty sovětské moci jako výlučné moci židů a jejich přisluhovačů s vyvoláním pocitu, že internacistický marxistický projekt je tudíž k ničemu. Jeden z takových velmi vypovídajících příkladů podobného druhu v uvozovkách pochopení je zaznamenán v knize Proklaté dny od I.A. Bunina. Nedávno jsem na ulici potkal profesora Sčepkina, komisaře lidové osvěty. Šel pomalu s idiotským výrazem, tupě zírajíc před sebe. Přes ramena měl přehozenou zaprášenou talmu, což je druh pláště přehozu bez rukávů. S obrovským mastným flekem na zádech. Jeho klobouk na tom byl stejně, až se člověku při pohledu na něj žaludek obracel. Šíleně špinavý papírový límeček vzadu podpíral úplný vulkán, hnisavý nežit a vše to korunovala tlustá stará vázanka vyzdobená rudou olejovou barvou. Říkají, že Feldman držel proslov před nějakými rolnickými v uvozovkách poslanci. A najednou se z davu poslanců ozvalo, to teda ne, Feldman zuřivě, a to jako proč, židáci vám dojdou. Nemějte žádné obavy, takových Sčepkinů se najde dost a dost. Datováno v noci 24. dubna 1919, ten text. Jenže takový v uvozovkách přemoudřelí Buninové nejsou biblickému projektu zotročení lidstva ve jménu Boha díky svému elitářství na překážku. Naopak jsou to jeho přisluhovači. Na překážku jsou mu bolševici schopní vytvořit jeho alternativu, nad nimiž takový Buninové ohrnují nos. Ti však v té době byli pologramotní díky výnosu o kuchařčiných dětech. Tento výnos znepřístupňoval středoškolské a vysokoškolské vzdělání prostým lidem a připravil tak po uplynutí několika desetiletí řídící sbor státu o lidi způsobilé v oblasti řízení. 17. v závorce 29. října 1888 došlo k havárii carského vlaku Alexandra III. U stanice Borky, kterou je možné vykládat jako zhora poslanou předzvěst budoucí katastrofy impéria v roce 1917 v důsledku jeho špatného řízení. Konkrétní místo havárie územní celek Červoný Beleteň, v překladu z ukrajinštiny to znamená Rudý velikán, pomlčka Sovětský svaz. To on potom nahradil impérium a skutečně se stal Rudým velikánem. Jenže oficiální církev a státní tradice té epochy si tuto událost nevyložila jako předzvěst /varování, ze kterého je nutné vyvodit příslušné politické závěry, ale jako v uvozovkách zázrak, záchranu carské rodiny. Proto byl na místě této v uvozovkách zázračné havárie v letech 1891 až 1894 vybudován chrám Krista Spasitele, který byl zničen v průběhu bojových akcí v letech Velké vlastenecké války a sociální politika se nezměnila. V důsledku toho, že pod vládou Romanovců ruské impérium nezměnilo svou sociální politiku, nedokázalo po zrušení nevolnického práva v roce 1861 realizovat takový scénář rozvoje, jaký celkem úspěšně, i když s některými chybami, jako byla účast ve druhé světové válce na straně Hitlera, realizovalo Japonsko po reformách Meiji v letech 1868 až 1889. Takže to bylo k tomu, že prostí lidé
nebyli s to adekvátně pochopit podstatu toho, co se vlastně dělo, a zejména to, že Sovětský svaz byl od samého počátku projektem globálního prediktora. A vrátíme se zpátky. Hlavní problémy budování socialismu v SSSR se ve stalinské epoše i v následujících letech zakládaly na nesrozumitelnosti v uvozovkách marxismu při osvětlování problematiky řízení ve všech oblastech života společnosti. Důsledkem toho se stala praktická nerealizovatelnost té pověstné v uvozovkách diktatury proletariátu, jedné z hlavních tezí marxismu charakterizující moc ve společnosti v období budování socialismu a komunismu, dokud společnost ještě zůstává třídní a státnost v uvozovkách neodumřela. Státnost, to je subkultura řízení záležitostí společenského významu na profesionálním základě, se kterými by si lidé nebyli schopni poradit samostatně nebo na základě epizodické samoorganizace neodborníků. Takže nebudeme-li nad tím všelijak falešně mudrovat, znamená termín diktatura proletariátu pojmenování takového režimu státní moci, kdy je celá oblast státního řízení sestavována z představitelů dělnické třídy. Ještě jednou. Diktatura proletariátu znamená pojmenování takového režimu státní moci, kdy je celá oblast státního řízení sestavována z představitelů dělnické třídy. Jenže dělnická třída do roku 1917 ani poté, ba ani v současné době ve své většině nedisponovala a nedisponuje potřebným vzděláním pro vykonávání profesionální činnosti v oblasti státního řízení. Je samozřejmě možné připravovat na práci v orgánech státní moci představitele dělnické třídy, jejichž potenciál individuálního rozvoje jim umožňuje osvojovat si potřebné znalosti a návyky a jejichž mravně etické kvality poskytují naději, že až se tito lidé dostanou k moci, nezačnou ji zneužívat v zájmu svého osobního a rodině klanového egoismu na úkor ostatní společnosti a na úkor budování socialismu a komunismu jako sociálního systému, ve kterém není místo pro vykořisťování člověka člověkem. Tady je k tomu hned poznámka, jenže naděje tohoto druhu nevždy dojdou svého naplnění. Kdo s tímto tvrzením nesouhlasí, musí uznat, že v Kazachstánu po rozpadu SSSR stále ještě má své místo diktatura proletariátu, neboť jeho věčný prezident Nursultán Abišević Nazarbájev, narozen v roce 1940, začínal svou pracovní činnost jako betonář a následně jako dělník u odpichu v karagandinském metalurgickém kombinátu. Avšak na jeho oficiálním webu kazachstánského prezidenta v uvozovkách mu nebylo vhod tuto svou dělnickou minulost připomenout, přestože tam neopomněl uvést všechny své prokazatelně falešné v uvozovkách vědecké elitářsky stavovské insignie, doktor ekonomických věd, akademik akademií různých států, čestný profesor a tak dále. No, prostě dělá dojem typického zbohatlíka, který se dokázal probít až do postavení chána. Připomenu, že toto dílo je z roku 2016 a dnes už je všechno jinak. Vrátíme se zase zpátky. Jakmile se však dostanou do oblasti řízení v postavení profesionálních manažerů, tak i když se neelitarizují, v podstatě přestanou být součástí dělnické třídy, takže se v uvozovkách diktatura proletariátu opět promění pouze v heslo, posuzujeme-li společenské samořízení prostřednictvím plné funkce řízení.
V podmínkách SSSR dělnická třída a ostatní pracující mohli reálně kontrolovat schodu politiky státu s úkolem budování komunismu pouze přes poslance, kteří v době mezi zasedáními Sovětů dále pracovali ve svých kolektivech a přes instituce vnitřní stranické demokracie ve VKPB a později v KSSS, a to pouze v těch případech, kdy si byli schopni podřídit Sověty poslanců a vnitřní stranické instituce. To znamená, že diktatura proletariátu jako politický jev a ne jako heslo epochy reálně mohla obsáhnout pouze některé etapy plné funkce řízení, ale ne celou plnou funkci řízení ve vztahu ke společnosti. Programově adaptivní modul se přitom ocitl mimo moc reálné diktatury proletariátu, v moci profesionálních manažerů v uvozovkách aparátčíků, partajního, odborového a státního úřednictva a také v uvozovkách hospodářských pracovníků. Tady je k nim poznámka. Ředitelé podniků státního sektoru a předsedové kolchozů a družstev, jejichž dosazování do funkcí ve stalinské době, pokud nebylo ve všech případech bez výjimky přímo diktováno partajními úředníky v té či oné úrovni, bylo jim předkládáno ke schválení ve stádiu návrhu kandidátů nebo poté, co byli vybráni. V poststalinské době nastoupila diktatura partajně byrokratického aparátu, která bez výjimky rozhodovala o všech jmenováních, a jestliže byly ze zákona potřebné volby, tak těmto jejím rozhodnutím pouze přidávali zákonnou sílu vzbuzováním dojmu, že ti lidé byli zvoleni. Takže to je k těm v uvozovkách hospodářským pracovníkům. Navíc o konceptuální moci v marxismu nebylo ani řeči a vzdělání většiny obyvatelstva a šíře jeho rozhledu nebyly dostatečné, aby se ti lidé mohli fakticky stát globálně konceptuálně mocnými bez nějaké teoretické základny. Tento pohled na diktaturu proletariátu neodpovídá jejímu fungování popsanému J.V. Stalinem v jeho práci k otázkám leninismu v hlavě páté. Strana a dělnická třída v systému diktatury proletariátu. Problém byl v tom, že ke schopnosti realizovat společenské samořízení podle plné funkce řízení na základě schématu v uvozovkách diktatury proletariátu, popisovaném Stalinem, nebo na základě nějakého jiného schématu, společnost v SSSR ani v jiných státech v daném dějinném období z hlediska svého vnímání a chápání světa a mravně psychologicky ještě nedorostla. A v důsledku, jestliže se podíváme na zprávu o činnosti UVVKPB, se kterou J.V. Stalin vystupoval před delegáty na 17. sjezdu strany dne 26. ledna 1934, tak v jejím textu jako o jedné z hlavních překážek a hrozeb pro budování socialismu nejednou mluví o v uvozovkách kancelářsky byrokratické metodě řízení, která se do té doby v SSSR sformovala a která se stala jednou z příčin jeho krachu v roce 1991 a nyní opět znamená reálnou hrozbu pro budoucnost Ruska. A Stalin tam vytyčuje úkol zlikvidovat tuto kancelářsko-byrokratickou metodu řízení ve všech článcích státního aparátu. A J.V. Stalin nebyl prvním, kdo se při řízení Sovětského svazu střetl s byrokratismem ohrožujícím výstavbu socialismu. Jak je možné se dočíst z jednoho z předpřipravených referátů nabízených internetem lajdáckým studentům?
Lenin nikdy neposuzoval byrokracii jako třídu. V jeho očích byla pouhým buržoázním přežitkem v sovětském aparátu, který měl být vymýcen. Po říjnové revoluci však začal se znepokojením mluvit o všudy přítomné byrokracii v partajním sovětském aparátu a na konci života došel k závěru, že jestliže něco socialismus dokáže zahubit, bude to právě byrokracie. A zase autoři, v dobách V.I. Lenina a J.V. Stalina se byrokracie v SSSR skutečně ještě nestihla sformovat ve společenskou třídu. Ale předpoklady k tomu, aby se v průběhu času tou třídou stala, přičemž třídou vykořisťovatelskou, existovaly již tehdy a po zrušení v uvozovkách partajního maxima ještě zesílily. A v poststalinské době, kdy se skončilo s v uvozovkách odstřelem odborně nespůsobilých a prodejných kariéristů, se tyto předpoklady naplnily a byrokracie, která se proměnila ve vykořisťovatelskou třídu, se zřekla ideálů bolševismu, socialismu, komunismu, jež byly pro tyto vykořisťovatele mravně nepřijatelné. Zradila národ a zaprodala SSSR buržoustům, neboť díky nahromadění omezenců ve svých řadách přišla o svou kompetenci a schopnost řídit stát. Ve výsledku se tak po uplynutí půl století naplnila předpověď L.D. Trockého. Tak nejprve k tomu, že přišli o kompetenci řídit stát a potom k tomu Trockému poznámky. Byrokracie se opírá o v uvozovkách tři berličky. Za prvé omravní připravenost jedince, byrokrata k parazitování. Za druhé o absenci jeho vůle. A za třetí o jeho nekompetenci ve věci, do které se pustil. Přičemž ta mravní připravenost je tím hlavním. Jestliže chybí, nebude na místě ani bod 2. A tři. A všechno jsou to psychologické faktory, což převádí tu otázku vymýcení byrokracie z oblasti boje s byrokracií a osobně z byrokraty do oblasti rozvoje kultury samotnou společností. A ve vztahu k byrokratům je vnějším faktorem napomáhajícím k proměně těchto předpokladů v reálnou byrokracii řídící negramotnost a absence politické vůle panující v ostatní společnosti. A teď poznámka k předpovědi L.D. Trockého. V roce 1936 L.D. Trocký, jeden z internacistů a proto také jeden z iniciátorů potlačování sovětské moci jako moci vycházející přímo na místech z lidu a její záměny byrokratickým řízením, napsal v knize Zrazená revoluce. Jest SSSR a kam spěje s otazníkem. Privilegia mají pouze polovinu své hodnoty, nelze-li je zanechat jako dědictví svým potomkům, jenže právo to učinit je neoddělitelné od vlastnického práva. Nestačí být ředitelem trustu, musíte být jeho podílníkem. Vítězství byrokracie v této rozhodující oblasti by znamenalo její přeměnu v novou majetnickou třídu. A dál, zhroucení sovětského režimu by nevyhnutelně vedlo ke zhroucení plánovaného hospodářství a tím pádem ke zrušení státního vlastnictví. Vynucená vazba mezi trusty a závody uvnitř trustů by se tak rozpadla. Nejúspěšnější podniky by si pospíšily vydat se vlastní samostatnou cestou. Mohly by se přeměnit na akciové společnosti nebo by byla nalezena jiná přechodná forma vlastnictví, například s účastí pracujících na zisku.
Současně by se ještě snadněji rozpadly kolchozy. Pád současné byrokratické diktatury bez její záměny novou socialistickou mocí by tak znamenal návrat ke kapitalistickým vztahům za současného katastrofického úpadku hospodářství i kultury. Tak toto předpověděl L.D. Trocký v roce 1936 a pokračuje to ještě. Kdyby vládnoucí sovětskou kastu svrhla buržoázní strana, našla by nemálo připravených slouhů mezi současnými byrokraty, administrátory, techniky, řediteli, partajními tajemníky, prostě mezi privilegovanými špičkami všeobecně. Čistka státního aparátu by samozřejmě byla nutná i v takovém případě, ale při restauraci buržoazie by se patrně musela zbavit méně lidí než revoluční strana. Hlavním úkolem nové moci by však byla obnova soukromého vlastnictví výrobních prostředků. Především by bylo nutné vytvořit podmínky pro to, aby se ze slabých kolchozů dokázali vyčlenit silní farmáři a silné kolchozy by bylo nutné přeměnit ve výrobní družstva buržoázního typu v zemědělské akciové společnosti. V oblasti průmyslu by odnárodňování začalo podniky lehkého a potravinářského průmyslu. Plynulý začátek by se proměnil v přechodné období v sérii kompromisů mezi státní mocí a jednotlivými v uvozovkách korporacemi, to jest potenciálními vlastníky z řad sovětských kapitánů průmyslu, jejich bývalých vlastníků, pomlčka emigrantů a zahraničních kapitalistů. Nehledě na to, že sovětská byrokracie mnohé pro restauraci buržoázie připravila tak to, co by nový režim musel provést v oblasti forem vlastnictví a metod hospodaření, by nebyla reforma, ale sociální převrat. Jenže toto vystoupení L.D. Trockého proti byrokracii nebylo starostí skutečného komunisty o blaho státu, píší autoři. Jednalo se o jednu z hran konfliktu biblického projektu s bolševismem, ve kterém skutečný marxista L.D. Trocký, viz práce vnitřního prediktoru SSSR Smutné dědictví Atlantidy, pod rouškou boje s byrokracií vystupoval proti bolševismu, který byl v daných historických okolnostech nucen bránit budoucnost státu před ideovými marxisty opírajíc se o byrokracii. Ze zásady bezideovou, kterou L.D. Trocký sám v prvních porevolučních letech pomáhal vytvářet, když potlačoval sovětskou moc pod rouškou místního boje s kontrarevolucí. Ta otázka, jak marxisti pomlčka trockisti počínaje koncem roku 1917 sami likvidovali sovětskou moc jako moc vycházející z lidu, není v historické literatuře osvětlena ani není adekvátně zachycena v dokumentech strany a státu té doby. Jedno z hesel kronštatského povstání v roce 1921 znělo: za Sověty bez komunistů. Bylo populární v letech 1919 až 1920 po celém státě. To znamená, v Kronštatu si ho sami nevymysleli. Bylo pouze jedním z projevů tohoto boje internacistů, pomlčka trockistů, proti skutečně lidové sovětské moci a socialismu. A vrátíme se zase zpátky. Říkali jsme, že ve výsledku se tak po uplynutí půl století naplnila předpověď L.D. Trockého a tu jsme si teď přečetli a pokračujeme. Značnou roli v tom sehrál sociální jev, který se ve stalinské době nazýval buržoázním přerodem. Ve své zprávě na 17. sjezdu J.V. Stalin mluví o lidech s určitými zásluhami v minulosti, ze kterých se stali v uvozovkách velkomožní páni, kteří si myslí, to už
citují Stalina, kteří si myslí, že stranické a sovětské zákony nejsou psané pro ně, ale pro hlupáky. Jsou to ti samí lidé, kteří nepovažují za svou povinnost plnit rozhodnutí strany a vlády a ničí tak základy stranické a státní kázně. Nač se spoléhají, když porušují stranické a sovětské zákony? Doufají, že sovětská moc si k nim nic nedovolí kvůli jejich dřívějším zásluhám. Tito spanštělí velmoži si myslí, že jsou nenahraditelní a že mohou beztrestně porušovat rozhodnutí řídících orgánů. Jak postupovat s takovými pracovníky, je třeba je bez váhání odvolávat z vedoucích funkcí bez ohledu na jejich zásluhy v minulosti. Výkřiky správně. Je třeba je přesouvat do nižších funkcí a zveřejňovat to v tisku. Opět výkřiky správně. Je nutné těmto nadutým spanštělým belmožům, pomlčka byrokratům, srazit hřebínek, postavit je do latě. Je to potřebné k posílení stranické a sovětské kázně ve veškeré naší práci. A opět výkřiky správně a potlesk. Tato obvinění, pomlčka varování, nebyla žádným Stalinovým pomlouvačným výmyslem hanobícím v uvozovkách leninskou gardu, pramenícím prý z jeho údajné snahy v předstihu ospravedlnit represe, které plánoval. Jejich pravdivost po desetiletích přiznal V.M. Molotov, který se doznal i ke svému vlastnímu odpadlictví od bolševismu a ideálů komunismu. V jednom z rozhovorů s ním F.I. Čujev zavedl řeč na K.J. Vorošilova, při jehož charakteristice Molotov provedl zobecnění. Tady k tomu Vorošilovi. Stejně jako V.M. Molotov, tak i M.I. Kalinin, N.I. Ježov a mnozí další činitelé těch let měli manželky židovky. To je k otázce charakteru porevoluční partajně sovětské v uvozovkách elity a řízení prostřednictvím instinktivně podmíněné podřízenosti muže ženě při nelidských typech struktury psychiky. Tak a jdeme na to, co Molotov řekl. Řekl bych, že mu samozřejmě plně nedůvěřoval J.V. Stalin. Nedůvěřoval K.J. Vorošilovi. A proč? No, my jsme samozřejmě všichni měli takovou tu slabost k velkopanským manýrům. Ty jsme pochytili, to se nedá popřít. Všechno je u nás nahotovo, všechno bezplatně, takže i on se začal chovat velkopansky. To znamená, píšou k tomu autoři, určitá část bojovníků proti vykořisťování člověka člověkem, která se v uvozovkách buržoázně přerodila, se sama dala cestou vykořisťování člověka člověkem, přičemž ti lidé zaujímali různé funkce na všech stupních všech větví hierarchie moci v SSSR. A ti samozřejmě ve své kádrové politice upřednostňovali při jmenování do řídících funkcí sobě podobné. O obrovském rozmachu jevu buržoázního přerodu, v uvozovkách to bylo, v nejvyšších patrech moci 29 let po 17. sjezdu napsal ve svých zápiscích J.S. Varga. Pomlčka otevřít za 25 let, které sepsal nedlouho před svou smrtí v roce 1963, kde například konkrétně píše: nikdy se u nás nemluvilo a nepsalo tak mnoho o v uvozovkách komunistické morálce, o formování komunistické osobnosti jako dnes. T.
Ten rozpor mezi oficiálně vyhlašovanou ideologií a skutečnými vztahy mezi lidmi nebyl nikdy tak do nebe volající jako dnes. S velmi vzácnými výjimkami se každý člověk v Sovětském svazu snaží o to, aby si navýšil své příjmy. Stejně jako za kapitalismu je to hlavním životním cílem lidí. Kdyby se jednalo pouze o ty široké vrstvy obyvatelstva, jejichž měsíční mzda činí 30 až 80 rublů, u kterých je tato snaha pochopitelná a omluvitelná, jenže když to samé dělají lidé s dostatečnými příjmy, není to již slučitelné se socialismem. Vybudování společnosti založené výlučně na principu odměny podle práce v uvozovkách, to jest na příjmu, 46 let po říjnové revoluci vede ke hlubokému morálnímu rozkladu sovětské společnosti. Lidé, včetně nejvyšších vrstev byrokracie, se snaží zvýšit své příjmy nejen prostřednictvím velkého pracovního úsilí, ale i s pomocí různých jiných prostředků, okrádání státu, spekulací, v závorce Smirnov, tajemník Krymského krajského výboru, prozrazování vojenských tajemství Peňkovský, krádeží osobního vlastnictví, například i cestou přisvojování si cizích rukopisů, a s tím vším se začíná již od školy. Popis všech těch vybroušených metod podvodů, jejichž prostřednictvím se majetek a příjmy státu a dalších socialistických organizací přesouvají do rukou soukromých osob, by zaplnil mnoho svazků. Jak je možné tomu učinit přítrž? Je možné naplnit princip rozdělení podle práce komunistickým obsahem? A je vůbec dlouhodobě slučitelný princip vlastnictví se socialismem? Pracovník sovchozu si měsíčně vydělá 30 až 50 rublů, akademik přibližně 1000 rublů, to jest 20krát a někdy i 30krát více. A jaké jsou reálné příjmy těch, kteří patří ke špičkám byrokracie, k vrstvě vládnoucí ve státě? A ještě lépe je se ptát, kolik si měsíčně stát vyplácí sám sobě. To neví nikdo. Ale za to každý ví, že pod Moskvou jsou vily, samozřejmě státní, kde se neustále nachází 10 až 20 členů ochranky, navíc zahradníci, kuchaři, pokojské, odborní lékaři a zdravotní sestry, šoféři a podobně. Celkem tedy okolo 40 až 50 sloužících. To všechno platí stát. Navíc mají samozřejmě k dispozici i městský byt s příslušnou obsluhou a minimálně ještě jednu vilu někde na jihu. K dispozici jsou jim speciální vlaky, osobní letadla, jedno i druhé vybavené kuchyněmi s kuchaři, osobní jachty a samozřejmě velký počet automobilů i se šoféry, kteří jsou jim i členům jejich rodin k dispozici dnem i nocí. Bezplatně dostávají, nebo přinejmenším dříve dostávali, jak je to dnes přesně nevím, všechny potraviny a další spotřební předměty. Nakolik to všechno stát přijde? To nevím, ale za to vím, že abyste měli v Americe zajištěnu takovou životní úroveň, musíte být multimilionářem. Vždyť jenom úhrada mzdy pro 100 lidí z osobní obsluhy by měsíčně vyšla přibližně na 30 až 40 tisíc USD. Takže společně s dalšími výdaji by to dělalo více než půl milionu dolarů ročně. Jak má dojít k přechodu ke komunismu? K v uvozovkách rozdělování podle potřeb od takovéhoto přerozdělování příjmů a všeobecné snahy dosahovat stále vyšší v uvozovkách životní úrovně. Říkají, že bude plná hojnost, ale vzdají se někdy nejvyšší špičky takového života, kde je obsluhuje celý houf 100 lidí? Jestli pak se začnou obsluhovat sami,
Je přeci jasné, že za komunismu nemůže být nikdo sluhou někoho jiného, s výjimkou lékařů, zdravotních sester a podobně. Uvažujeme ještě vůbec o přechodu ke komunismu od současné, morálně se rozkládající společnosti s tisícinásobnými rozdíly v příjmech a v nesčíselných privilegiích? Nebo je tu současný stav už na věky? Já zemřu zkroušený. Dnes se bojím, že jsem velice podcenil výši té části národního příjmu, kterou dostávají privilegované vrstvy. Například 13 Kalininových dcer a sester dnes žije ve vládních vilách s personálem placeným státem, s plným zajištěním a tak dále. V závorce M.I. Kalinin zemřel v roce 1946. Své zápisky psal Varga v roce 1960. 3. Ještě dál ty zápisky pokračují. Chruščov si za 10 let postavil 13 nových luxusních vil. Na Krymu pro něj na břehu moře postavili novou rezidenci. Jen zpevnění břehu stálo 8 milionů nových rublů. V krymské přírodní rezervaci byl na místě lovecké chatky vystavěn mramorový palác a tak dále. V Sovětském svazu neexistuje žádná statistika o reálném přerozdělení příjmů mezi různé vrstvy obyvatelstva. Proto také nemůžeme říci, jak je velký podíl, který dostává vládnoucí byrokracie, téměř výlučně všichni komunisté. Je nám však známo, že počet ministrů a tajemníků krajských výborů každoročně neustále roste. V Číně s jejími 700 miliony obyvatel mají pouze 57 ministrů, u nás s 230 miliony obyvatel jich máme několik stovek. Takže to byly zápisky, nebo tedy výňatek ze zápisků pana Vargy, J.S. Vargy. O němž, jak je psáno v poznámce, je možné se dovědět na internetu. Jevgenij Samuilovič Varga žil v letech 1879 až 1964, ekonom, akademik Akademie věd SSSR, narodil se v Maďarsku. Předseda Nejvyššího sovětu národního hospodářství Maďarské sovětské republiky 1919. Po neúspěšném pokusu vytvořit Maďarskou sovětskou republiku se ocitl v Moskvě. V roce 1927 se stal zakladatelem Institutu světového hospodářství a světové politiky a stál v jeho čele do roku 1947. Práce J.S. Vargy v oblasti problémů ekonomiky a politiky imperialismu získaly široký věhlas. Je také laureátem Leninského řádu z roku 1963. Soudě podle jeho zápisků, které mají název Otevřít za 25 let, byl J.S. Varga upřímný, ale přestože prožil dlouhý život, za který toho hodně viděl, nepochopil, co je to marxismus, bolševismus, trockismus, judaismus, internacismus a jakou roli hrají v globálním historickém procesu. V důsledku toho Institut světového hospodářství a světové politiky, který založil, za 20 let své práce nedokázal zaregistrovat existenci biblického projektu zotročení lidstva ve jménu Boha v jeho náboženské ani marxisticky světské verzi. A vrátíme se zpátky. Zároveň se ve všesvazové v uvozovkách elitarizující se byrokracii začaly separovat národnostní větve, které se jako obvykle ocitly pod kontrolou větve přívrženců globálního internacismu lokalizované v SSSR. Rozvoj těchto procesů zanečinného přihlížení národů státu umožnil internacistům v letech v uvozovkách přestavby rozehrávat nacionalistickou a liberálně buržoázní kosmopolitickou kartu v
procesu záměrně prováděného rozkladu SSSR a likvidace základů socialismu. Je to tedy tak, že v souladu s uvedeným mohla v SSSR nespokojenost vyvěrat z jedné ze dvou věcí. Buď v podstatě z toho, že je ve státě budován komunismus jako společnost, ve které není místo vykořisťování člověka člověkem, nebo z toho, že v procesu uvádění tohoto ideálu do života dochází k chybám a navíc je proces budování komunismu doprovázen různorodým zneužíváním a nešvary, jak ze strany partajně státní moci, včetně zahraničních agentů v jejich řadách, tak i ze strany v uvozovkách obyčejných lidí, zotročených mravně etickými normami davoelitářských kultur minulosti. V roce 1985 zahájili takzvanou přestavbu agresivní parazité, kteří svou politiku likvidace základů socialismu a rozčlenění SSSR zastírali prázdnými bludy ambiciózních sečtělých hlupáků, mravně psychologicky identických s Bandarlogy. Přestavbu zahájili ti, kteří byli zásadně nespokojeni se socialismem a přáli si jednou provždy zničit výhledy komunismu jako společnosti, ve které nebude místo pro vykořisťování člověka člověkem, to jest ve které by nemohli oni sami a jejich dědicové agresivně parazitovat na životě lidstva a biosféře země. Když začala být tato podlá podstata v uvozovkách přestavby na konci 80. let zřetelná, tak se někteří lidé, co nepřijali hloupou a pokryteckou politiku režimu zosobněného MS Gorbačovem, rozhodli projevit v politice svou samoiniciativu a na jiných mravně etických základech vypracovat a uvést do života alternativní politický kurz, který by vyjadřoval životní zájmy jak jich samotných, tak i absolutní většiny lidí žijících ze mzdy za svou práci a více či méně mravně připravených žít ve společnosti, ve které není místo pro parazitismus. A výsledkem byl vznik koncepce sociální bezpečnosti, která se dál rozvíjí a šíří. Jenže tato činnost není ničím v uvozovkách inovačním, co by se vzalo neznámo odkud, neznámo jak, ale zákonitým pokračováním a rozvojem procesů probíhajících v sovětské společnosti mimo byrokratickou v uvozovkách nomenklaturu a ještě dříve ve všech vrstvách společnosti Ruského impéria, včetně carské rodiny. Teď je tady dvojtečka. Mimo v uvozovkách nomenklaturu působila a šířila se jiná etika, podmíněná jinou mravností než tou elitářskou. Proto se podívejme na to, co se dělo v SSSR za hranicemi byrokratické v uvozovkách nomenklaturní korporace. Tak vážení přátelé, a na to se podíváme příště, ale teď si ještě přečteme tady jednu poznámku pod čarou právě k té carské rodině. Já si ještě vrátím k tomu, k čemu se ta poznámka vztahuje. Jenže tato činnost, tvorba KSB, není ničím inovačním, co by se vzalo neznámo odkud, neznámo jak, ale zákonitým pokračováním a rozvojem procesů probíhajících v sovětské společnosti mimo byrokratickou nomenklaturu a ještě dříve ve všech vrstvách společnosti Ruského impéria, včetně carské rodiny. A teď ta poznámka. Viz analytická zpráva VPSSR z roku 2011. Osvobození filozofie na Rusy od dogmat byzantského bohosloví. Uvedeme zde úryvek z 20. hlavy závěr knihy pamětí velkoknížete Alexandra Michajloviče, pomlčka vnuka Mikuláše I. Velkokníže Alexandr Michajlovič žil v letech 1866 až 1933.
Já ničeho nelituji, ani neklesám na mysli. Mí vnuci, a mám 4, nejspíše dosáhnou něčeho lepšího. Nepovažuji současnou epochu za civilizovanou ani za křesťanskou. Když čtu o milionech lidí umírajících hlady v Evropě, Americe a Asii, zatímco ve skladech hníje nezměrné množství obilí, kávy a dalších potravin. V závorce bylo to psáno v letech Velké deprese, v jejímž důsledku v USA zemřelo několik milionů lidí. Tak přiznávám, že v podmínkách našeho života musí dojít k radikálním změnám. Osud tří monarchií zvyklal mou víru v neotřesitelnost politických systémů. 13 let komunistického experimentu nad nešťastným Ruskem mě připravilo o všechny iluze o lidském idealismu. Od lidí, nacházejících se v duchovním otroctví, nelze čekat nic jiného. Oficiální křesťanství, které v roce 1914 odhalilo svou neschopnost, teď vynakládá veškeré úsilí, aby nás proměnilo v otroky boží. K tomu autoři v závorce vyčlenili jsme kurzívou v citaci, mělo by to být uvedeno v uvozovkách nebo tam být ponecháno pouze slovo otroky bez zmiňování Boha. A vyvolává v nás tak fatalismus, který nese strašnou odpovědnost za tragický konec Ruska a jeho dynastie. Ještě jednou, oficiální křesťanství, které v roce 1914 odhalilo svou neschopnost, teď vynakládá veškeré své úsilí, aby nás proměnilo v otroky boží, tam by mělo být pouze v otroky, a vyvolává v nás tak fatalismus, který nese strašnou odpovědnost za tragický konec Ruska a jeho dynastie. Náboženství lásky s velkým L, založené na zákonu lásky, musí nahradit všechna náboženská vyznání a proměnit dnešní v uvozovkách otroky boží v jeho aktivní spolupracovníky. Jestliže nás naše utrpení ničemu nenaučilo, byla Kristova oběť marná, a potom má skutečně pravdu ten, kdo tvrdí, že poslední křesťan byl ukřižován před 1900 lety. Je trpké přiznat si, jak daleko se dnešní církev vzdálila Kristovi. Ale je to tak, v závorce už 10 let před narozením Alexandra Michajloviče o tom psal i archiérej Ignatěj Briančaninov ve svých zápiscích z let 1862 až 1866 o nutnosti provést církevní koncil o současném stavu ruské pravoslavné církve, který chtěl docílit, aby se církev vrátila ke skutečnému Kristovu učení. Takže ještě jednou tu větu. Je trpké přiznat si, jak daleko se dnešní církev vzdálila Kristovi. Ale je to tak. Ten chybějící článek ona vytvořit nemůže, neboť se neřídí zákonem lásky. Vše je to tak očividné. Dogmata, tajemství, obřady, tisíce modliteb, za kterými se ukrývá duchovní bezmoc a není v nich láska. Koho a co bychom měli milovat? Vyšší moc, Boha, jenže ne slovy, ani poklonkováním a otrockým patolízalstvím, ale myšlenkami a činy lásky, projevovanými ke všem na stejno, k lidem nám blízkým i vzdáleným, k přátelům i nepřátelům, ke všem stvořením. Milovat musíme celý svět, neboť tvoříme jeho nedílnou částečku, a zároveň si musíme uvědomovat, že pocházíme z vyšší síly, k níž se vrátíme teprve tehdy, až se staneme samostatnou, sebeuvědomělou, duchem silnou osobností. Vně myšlenek a lásky nemůže existovat láska k vyšší síle, Bohu. A pro tuto sílu jsme potřební natolik, nakolik plníce zákony světa nenarušujeme harmonii světa.
Milovat musíme vše čisté, krásné, přírodu a všechny její projevy. Milovat musíme pozemský život, neboť je jedním ze stupínků k životu věčnému. A jestliže ho prožijeme v pravdě, čistotě a lásce, tak získáme možnost vystoupat o stupínek výš. Já chápu, že pro lidi, kterým život ubíhá v ustavičné, těžké práci a v nepřetržitých starostech, jak uživit svou rodinu, je těžké ho milovat. Ale vždyť pokud porovnáme náš život s životem našich sester a bratrů, kteří zůstali v Rusku, pak je opravdu lepší být svobodným chudákem, než chudákem, pomlčka otrokem. Navíc se přece nežije těžce jen nám. Všechno obyvatelstvo zeměkoule s výjimkou bohaté menšiny žije ve stejných podmínkách jako i my sami. Rozhodně je třeba si uvědomit, že návratu do minulosti již není. Jestliže se vrátíme do vlasti, budeme muset i tam neúnavně pracovat. My sami se teď budeme muset o sebe postarat a nikdo jiný to za nás neudělá. Navíc ta prudká změna, ke které došlo v našem životě, je z duchovního hlediska velkým přínosem. A kdo si to uvědomil, ten tuto okolnost hluboce využil při stoupání po své cestě k dokonalosti. A z tohoto hlediska tedy musíme život milovat. Nesmíme hodnotit svůj život z úzce pozemského hlediska, ale z hlediska věčnosti a duchovnosti. Nesmíme se na sebe dívat jako na pouhé tělo, ve kterém dočasně přebýváme, ale jako na ducha, jehož je naše já vyjádřením, který je obyvatelem světa, pro něhož neexistuje čas ani prostor, který si žije, kde chce a není podřízen zákonům přírody ani lidským zákonům. Jehož práva jsou neomezená, neboť život se kryje v něm samotném a zodpovídá se pouze síle nejvyšší, Bohu. Nic pozemské se nikdy v ničem nemůže dotknout našeho ducha. On je mimo dosah pozemských lidských choutek, ale spojení s duchem věčným je vždy v jeho plném dosahu. Jestliže si uvědomíme tu velkou pravdu právě řečeného a procítíme tuto velkou radostnou pravdu až do konce, tak pochopíme, nakolik je všechno to, co se týká našeho těla, malicherné, nakolik je všechno to, co se děje na zemi, nepodstatné. Řekněte si, já, duch věčný, svobodný, od Boha pocházející a k Bohu jdoucí, mám v sobě vše proto, abych byl s Bohem ve věčném kontaktu a to vše se váže jen ke slovu milovat, ke slovu, které skutečně vyjadřuje základní pozitivní zákon světa. Tak vážení přátelé, toto byla slova, která zapsal v knize pamětí velkokníže Alexandr Michajlovič, vnuk Mikuláše I. Žil v letech 1866 až 1933. Já vám nyní již děkuji za pozornost, dáme si písničku a budeme pokračovat letem světem internetem.